Zdravím vás. Já bych vám rád pověděl, proč je tady manifest. Manifest je tady právě proto, že se stalo v březnu, co se stalo. Moc dobře to víme, kdy my jsme se snažili říkat našim politikům, že tohle my rozhodně nechceme. Že nechceme to, co nám dělají, že nechceme takovýmhle způsobem omezovat naše životy. Nestalo se nic. My jsme předně apelovali na opozici, aby se nás zastala, a to se nestalo. Tam jsme zjistili, že mají jasný plán. Jasný plán, co se má stát, a to je to, že tu o virus rozhodně nejde, že tady jde o politické zadání a oni ho jenom plní. Začali jsme dělat demonstrace v říjnu. Přidali se i ostatní, což je dobře. Probudili jsme nějaký poslance, kteří konečně začali pracovat pro lidi. Bylo jich sice jenom pár, řeknu slovy pět. A ty začali konečně něco dělat pro nás. Vzpamatovali se, jedno jestli se vzpamatovali, protože budou volby, nebo z jiného důvodu. Ale to, co se tady celé děje, je proto, protože se rozhoduje o tom, kde budeme. Na východě nebo na západě. Některé strany tvrdí, že nás vezmou na západ. Já pochybuju, že nás vezme na západ strana, která inzeruje kolektivismus, Green Deal, zdražování a sbírání našich práv a zbavování nás našich majetků. Tím, že budeme mít obrovsky drahé energie a další jiné životní náklady. Naopak, oproti kolektivismu a jejich zákazům a nařízením, které na nás neustále chrlí, existuje ten opravdový západ, kam jsme kdysi utíkali a který už v dnešní době neexistuje. A ten opravdový západ je individuální svoboda, nikoli věk zákazy, nařízení a kolektivismus. Je to individuální svoboda, lidskost a úcta k majetku a úcta k hodnotám. Východ nic takového nenabízí. A to jsou přesně ty strany. Když nejdeš s námi, jdeš proti nám. A to je ta jejich filozofie. My s manifestem, když jsme se přidali dohromady, aby jsme právě utmelili ty západní hodnoty, jsme se přidali k trikoloře svobodným a soukromníkům, kdy si myslíme, že tyto strany budou tyhle ty hodnoty a obzvláště manifest zastupovat vždycky v naší společnosti. A tohle je to, co my budeme. My budeme i teď, když se dostaneme do parlamentu a budeme ty malí, jak říkají, malí nemají šanci, to naposledy říkal nějaký diktátor, já teď úplně nevím, který to byl, že ty malí nemají šanci a vykašleme se na ně, naopak. Ti malí mají vždycky v západním světě obrovskou šanci, protože slouží jako jazyček na vahách. Kam se ta společnost překlopí? Nyní je to, jestli půjdeme na východ nebo na západ. Východ neznamená Rusko. Východ v dnešní době znamená jejich filozofie, kolektivismus, zákazy, nařízení, příkazy a budeme se o vás hezky starat. Naopak, my budeme vždycky dodržovat individualitu, protože svoboda neznamená, že si můžete dělat, co chcete, ale svoboda znamená, že nemusíte dělat to, co nechcete. To jsou základy svobody. A my budeme vždycky hájit základ svobody, že nemusíte dělat to, co nechcete. To je manifest, takže když přijdete k volbám, budete volit číslo 8, trikoloru svobodní soukromníky, zakroužkujete 11 manifest, tak my určitě budeme stát vždycky za právem a životy lidí, nás lidí.